Znělka uvedla zprávy televize V1 s datem 4. října. Vítejte u nich. Rovnou stovku slaví budova dnešní střední odborné školy veterinární v Hradci Králové. Dvoudenní oslavy si nenechal ujít současný, ale ani bývalý pedagogický sbor nebo absolventi školy. Budova byla poprvé slavnostně otevřena 28. září 1923 jako rolnická škola a odborná škola hospodářská. V roce 1958 nabídla poprvé studentům obor veterinární a od roku 1996 škola skvétá pod vedením současné ředitelky Hany Rubáčkové. 100 let, to je obrovská spousta příběhů, lidský život, který ta škola změnila k nepoznání, spousta přátelství, často na celý život. A ta naše práce jako zřizovatele je přijít poděkovat všem, kdo se o to zasloužili. Ředitelka tady dělá skvělou práci, spousta pedagogů, úžasní studenti. My jsme to výročí nazvali z historie do současnosti, ale já bych to ještě nazvala do budoucnosti, protože opravdu je tu spoustu nových pomůcek pro výuku těch mladých veterinářů, ale hlavně ta škola je pro mě můj život, já tím žiju, nabíjí mě to a dělám to strašně ráda. Za 100 let prošlo školou téměř 8 000 absolventů, z toho polovina má vystudovaný veterinární obor. Já jsem maturoval v roce 1998, takže je to nějakých 25 let od maturity, ale studoval jsem 4 roky, takže skoro 30 let, co jsem sem začal chodit jako malý kluk do prvního ročníku. Měl jsem plno spolužáků z celé republiky, tato škola je opravdu vyhlášena, takže se sjíždějí lidé z celé republiky, protože těchto škol je opravdu málo. O kulturní program se postarali samotní studenti a učitelé. V rámci oslav škola také představila své nové logo. Patrik Andejsek, televize B1.